Dobrý, tečí. A já jsem si to polil. Polil jsem ti kraťasy. Já nevím. Já si... Pičo, to bude hroš. Polil jsem ti kraťasy, Tomas. Nechte to na aspoň na kameru, jo. A na zdraví, vajíčko. Ty pičo. Počkej na trhy. No, já nechci. Já nechci. Hej, já nechci. Ne, já nechci. Ne, já to neudělám. bude prdel. No já to nespolknu, to je úplně hustý. To jsou radši rozbiju o hlavu, ty vole. Ty říkáš, že jsem nechtěl. Hej, podej mi vajíčko, já se rozbiju o hlavu. Jsi to vypil? Ne, to se nedá, já se radši rozbiju. Já se radši rozbiju o hlavu, když jsem. Podej mi ho. Je to tam! Hej, podej mi to vajíčko, já se rozbiju o hlavu. Počkej jsem ti kraťasy. To nevadí. Můžu bylo rozbít hlavu, každé jedno. Každé jedno. Počkej. Ale takhle, každý pal na sobě, každý pal na sobě. Počkej. Každý pal na Ne, sobě. mě ne, Já vole. nechci rozbít Ne, každý, Ne, každý bude mít o hlavu prostě. Tak jdem aspoň na 2, ne? 3, 2, 2, 1. Ty píčo! Kokotě, A pojďte do koupelny. Pojď. to je hnus! Já si to rozecu! Vy jste buzeranti! Kurdy! Vypadá